Pocity euforie a štěstí. Dokázali jsme porazit jedno z nejlepších mužstev na světě a to se nestává každým dnem. Dostal jsem spoustu gratulací, jak já, tak kluci a samozřejmě jsem za to rád, že máme tolik skvělých fanoušků. Asi ta euforie, která od první do poslední minuty prostě v tom týmu byla a vůle vítězství. Určitě těžký zápas, ale budeme chtít prostě Maďary potrapit a postoupit dál.